Co to je, Luky? Života budič. Jäger. Ještě jsme nevyšli ani ze špindlu a už jsme na pivu. Ani hovno. Velká dovolená je ještě daleko, a tak jsme s Lukisonem vyrazili do Krkonoš. Teďka sedíme na dívčích kamenech a kocháme se krásným výhledem. Včera jsem měl trošku hruškobraní, takže ten výstup nebyl úplně jednoduchý a nakonec jsme to zmákli. Mimochodem, v té hospůdce jsem si dala skvělý plněný knedlíky uzeným. Do popisku vám určitě dáme, jak se ta hospoda jmenuje. Ujede nožka, Luky. Ujede mi nožka. Jak ty jsem? Kam se? Jsem. A co tam budeš dělat? Tam, pak tu tam. Vyšlo nám nádherný počasí, což je teda potřeba mít na tohle štěstí. Tady nahoře už trochu fouká, jdeme teďka od Výrovky směrem na Jasičce a je to nádherné. Krkonoše jsou fakt nádherný, vyšlo nám úžasný počasí, takže jsme se tady fakt naplno užili. Ušli jsme první den přes 19 km, to jsme vyrazili na dívčí kameny, úplně super vejlet. No a druhý den jsme vyrazili na Sněžku, to jsme ušli 14 km, ale teda musím říct, že terén tady v Krkonoších není vůbec jednoduchý. Mně bolí úplně všechno, od zadku až po palce na nohou. Já jsem v pohodě, protože jsem ve formě. No, jasně. Kolik jsme toho vypili, Peťa? S malejma výletama určitě nekončíme, doufáme, že brzo někam vyrazíme, ale teď už musíme zpátky do Prahy. Tak čau. Šupidu papada peri šupu papada papada šududu šepera papada peďa peďa peďa.